Vítám před kamerou Simonu Macho, výtvarnici, která v měsíci dubnu, jak řekla paní Lolišková, měla úspěšnou výstavu v zimní zahradě městského úřadu, jinak řečeno v zimní zahradě nové radnice na Velkém náměstí. Moje otázka první. Já vím, že nežijete v Prachaticích a v zimní zahradě z mého pohledu většinou vystavovali umělci, kteří mají poměrně blízký vztah k Prachaticím. Jaký máte vy vztah k tomuto městu? Pro mě jsou Prachatice naprosto úchvatné. Já jsem zde byla poprvé vlastně loni, taktéž nějak v dubnu, kdy jsem vyrazila na výlet s přáteli. A seznámila jsem se tady s Laďkou Čapkovou, která svého času dělala vlastně dramaturgii Prachatického divadla. A nějak přišla řeč na to, čím se zabýváme, a když jsem zmínila, že dělám nějaké obrazy, tak Laďka chtěla poslat nějakou ukázku. Tak jsem ji poslala. No a pár měsíců na to mi Laďka volá: duben 2018, zimní zahrada, výstava, bereš, nebereš? Jestli chceš, tady máš číslo na Jiřinu Dolejškovou, domluvíte se a může to být. Takže mě v tu chvíli spadla brada a byla jsem naprosto vlastně nadšená a vděčná za to, že mi s tím takhle pomohla. A takže to nešlo vůbec odmítnout, taková nabídka, jsem měla obrovskou radost. Takže takhle vlastně jsem se dostala do Prachatic s výstavou. Souvisí název výstavy Nahodilým směrem, že právě do Prachatic jste se vydala? Název Nahodilým směrem souvisí, ano, také se směry výstav, kde zatím proběhly, a také i s tou tvorbou, protože ty obrazy mají určitou dynamiku, určitý směr, je tam nějaká energie, takže i proto Nahodilým směrem. Jo, nejsou vlastně konkrétní, je to spíš taková abstraktní tvorba a používám takové speciální pomůcky k tomu, abych ty barvy nějakým způsobem směrovala, a ty barvy si sami, já říkám, že si sami řeknou, jak chtějí být použity, protože já to nějak nanesu a oni už potom si dělají, co chtějí, takže proto také Nahodilým směrem. Aspoň na mě jako laika působí vaše práce svěžím, moderním, ale také svěžím dojmem. Říkám to dobře? Ano, myslím, že jste to popsal naprosto správně. Ta tvorba je samozřejmě moderní a co mě osobně zaujalo, tak jsou tam prvky hudebních médií. To je zajímavé. Jsou tam kazety nebo lampičky z audiokazet. To znamená moje otázka, posloucháte hudbu? Ano, poslouchám hudbu. Bez ní by to snad ani nešlo v tom životě, by bylo smutný. Nejenom audiokazety, ale všiml jsem si v jedné z koláží, že je tam také gramofonová deska, trošku poničená. Je tam MP přehrávač. To znamená, ta hudba vás motivuje? Velmi, ano. Ano, častokrát. Já vlastně bez hudby bych ani nemohla tvořit. Někdo vlastně říká, že musí mít na tvorbu úplné ticho, tak já si většinou potřebuji pustit přesně nějakou hudbu, kterou mám ráda, a jinak nezvládla bych to potichu. U mnoha těch vašich prací je napsáno na titulku rezervováno. To znamená, ten úspěch v Prachaticích byl takový, že jste měla i v Prachaticích o své práce zájem, nebo byly rezervovány z jiných výstav? Jsou vlastně rezervovány z jiné výstavy, některé ty obrazy už jsou vlastně u svých majitelů a pro tuhle výstavu byly jenom zapůjčené. Protože tomu se nedá poručit takzvaně té tvorbě, takže když to přijde, tak můžu něco vytvořit. A já jsem tím, že jsem tady dřív nebyla v té zahradě, tak jsem nevěděla přesně, jak ty prostory jsou velké. Sice dostala jsem od paní Dolejško nějaké rozměry, ale nedokázala jsem si to úplně představit. Říkám, no tak radši si oslovím majitele, kteří už ty obrazy mají, a radši si něco půjčím, aby to tady nebylo prázdné. Takže vyšlo to úplně perfektně na každou zeď, na každý kousek. Takže tam, kde je zadáno, tak už je u svých majitelů, už to patří někomu jinému. A mluvíte o zimní zahradě, jak na vás působila ve spojení s přírodou, když to řeknu takto? Ten prostor je hrozně příjemný, protože vlastně to atrium je velmi vysoké a myslím si, že bez těch květin by to bylo takové prázdné, studené, takže ta příroda, k ní mám velmi blízko, takže pro mě to bylo jenom radost, že ty obrazy tam tak hezky padly a doplňovalo se to. To byly Prachatice v měsíci dubnu 2018. Máte nachystánu nějakou další výstavu? Někde poblíž třeba? Nebo v Praze? Mám v plánu Prahu, zatím jsem se tam ještě nedostala k nějaké výstavě, k nějakému plánování, protože vystavovala jsem vlastně v Blansku před nějakým časem, potom tady,
a spoustu lidí mi říká, přijď blíž, my tě máme hrozně daleko, ať jsou to třeba rodina nebo kamarádi. A takže teď se to budu snažit směřovat přesně jako blíž k domovině, aby to neměli tak daleko. Vy jste mladou umělkyní nebo mladým umělcem. Co vás přivedlo k této práci, k tomuto umění, k této výtvarné práci? Já jsem kdysi dávno viděla na internetu video malé, asi 6leté holčičky jménem Aelita André, která je dcerou umělců, a na tom videu bylo zaznamenáno, jak ona tvoří. To znamená, že ona si vzala třeba lahev barev a různě to nalívala na ty plátna a patlala se v tom a bylo to naprosto úžasné, plné energie. A mě to inspirovalo, říkala jsem si, to chci zkusit za každou cenu. A právě jsem to video ukázala svému kamarádovi, který je podobná krevní skupina jako já, takže se proto taky nadchl. A tenkrát jsme si pronajali ateliér, že to teda vyzkoušíme, takže jsme si nakoupili jsme si plátna, nějaké barvy a udělali jsme si jeden takový den, opravdu, když jsme ty barvy různě házeli na ty plátna a různě jsme do toho lepili předměty. A byli jsme z toho vlastně unešení s tím, že on mi nabídl, že ten ateliér můžu půjčovat častěji a častěji, kdykoliv vlastně budu chtít, že pro mě to bylo nadaleko. Že to bylo ještě řešení přes někoho dalšího. No takže já jsem si v té době vzala igelit, zalepila jsem si celý pokoj, nábytek, všechno igelitem a tvořila jsem doma vedle postele zkrátka. Takže takhle jsem se tomu věnovala a potom měla jsem nějakou odezvu, nějaké ohlasy, takže potom na základě toho vlastně vznikla první výstava v Brně tenkrát. A teď tak nějak se posouvám, zkouším různé nové barvy, nové pomůcky vlastně, kterýma tvořím, protože nepoužívám štětce vůbec, třeba na zamíchání barev, ale vlastně štětcemi nemaluju, takže kombinuju to třeba i se spreji a tak hledám ještě dále. Zmínila jste barvy, máte nějakou svoji nejoblíbenější barvu? To je těžká otázka, já mám ke každé mám nějaký vztah, tak. No to se nedá říct úplně konkrétně. Kterou bych měla nejradši. V přírodě je hodně zelená. Zelená, ano, zelená je velmi pozitivní, takže to určitě spadá do těch oblíbených. Jedna moje otázka se musí týkat tašek, ručně malovaných tašek. No. Mám pocit, že jsem něco takového ještě neviděl. Zajímavý nápad. Nemyslím si, že ty tašky se úplně neobjevují. Často to mývají třeba právě různé hudební kapely nebo interpreti, to mají vlastně merchandise. A ručně malované? Ručně malované úplně ne, většinou se jedná o tisk. To právě, no. O tisk, ano. Ručně malované, že? No, mě to vlastně ani nenapadlo, že bych to nějak tiskla. Pro mě to bylo automatické, prostě ručně. Takže co taška, to originál? V podstatě ano. Žijete v Praze, v Prachaticích, jak jste sama řekla, nejste poprvé. Myslíte si, že se vrátíte a třeba zase nějakou výstavu? No já bych hrozně ráda, tady ten kraj je úplně úžasný, já jsem si ho zamilovala, tady je nádherně a hlavně všichni jsou tady velmi milí a přátelští, že to je takové rodinné prostředí, takže já jsem se tady cítila hrozně dobře a kdyby byla nějaká třeba další možnost, příležitost, tak ráda zase něco jiného třeba přivezu sebou. Vystavujete, jak jsem řekl, v zimní zahradě městského úřadu v centru, historickém centru. Dá se nějak to vaše moderní umění skloubit s historií? Šlo by to? Myslím si, že částečně to skloubené je, ať už jste třeba zmínil ty audiokazety nebo ty vinylové desky, protože v dnešní době už je to pomalu taky historie, že už jsou to mrtvá média, když vinily a kazety se zase pomalu vracejí, ale trošičku tam nějaká spojitost je. A naopak tím, že to třeba nejsou takové ty typické krajinky, nebo je to opravdu abstraktní umění, moderní, tak nemyslím si, že se to vylučuje s historickým centrem nebo s historickou budovou. Záleží vždycky na prostorech. Mluvili jsme o hudbě, neřekli jsme, jakou hudbu posloucháte při své tvorbě nejraději? To hrozně záleží na náladě, v které se v tu chvíli nacházím. Protože tím, že ty obrazy nejsou konkrétní, tudíž často nemají nějaké tvary nebo obrazy konkrétní, spíš jsou založeny na emocích, takže vycházím opravdu v té hudbě, tím to těžko říct, někdy je to třeba klidná hudba, a někdy je to třeba nějaká elektronika, je to opravdu různé. Takže třeba i klasická hudba?
klasickou hudbu, přiznám se, neposlouchám moc, protože na mě působí asi jak která, ale zatím mám s ní zkušenost tu, že ve mě vyvolává takový jako vztek a takové bouřlivé emoce, když bohu, možná by ty obrazy potom vypadaly zajímavě, ale myslím, že by to spíš skončilo na zdi než na plátnu, ty barvy. Takže zatím ke klasice mám daleko. Poděkuji za příjemný rozhovor, popřeji vám samozřejmě úspěch, popřeji vám, abyste se do Prachatic třeba někdy vrátila. A na závěr, jak by se měla vaše tvorba vyvíjet v blízké či vzdálené budoucnosti? Podobným směrem, co je vidět na našich záběrech? Já jsem tomu otevřená. To znamená, že ta inspirace opravdu přichází z různých směrů a často jsou v obrazech právě přítomny nějaké předměty, které tam nalepují, takže jsou to spíš takové koláže, nebo třeba i zkouším jiné barvy. Jo? Třeba dělám primárně latexovými barvami, které jsou typické tím, že vytváří takovou patinu, praskají, jak vysychají a kombinuju to potom třeba i se spray a tak dál. To znamená, že opravdu nevím, kam, kterým směrem se to vrtne takzvaně, že třeba mě napadne ještě něco nového. Děkuji. Mám tu potřebu, aby se to vyvíjelo. Děkuji. Já vám také děkuji. Hezký den.